Mirdo, nahlas, prosím tě, děkuji. Miroslavínek Mácha, o Pentako. O Pentako, Pentako, Boskovice, to je nejlepší manča v republice. O Pentako, Pentako, Boskovice, pro tento klub buší naše srdce. Když do toho týmu nahlédnete, tak samé borce v něm naleznete. Oni sice ví, že výjimeční jsou, ale přesto nikdy nemachlu. Jenom ti dva naši golmani, ti chytají jak supermani. Každý by aspoň jednoho z nich chtěl v týmu mít a byl by ochoten i pořádně zaplatit. Ale to by nikdy nikdo z Pentaka nedopustil, aby aspoň jeden z nich mančav opustil, poněvadž by ho totálně oslabil. Jelikož takovej páňa, když si před zápasem lásky pěkně učísne, tak pak i 100% šance chytne. Akorát se ale někdy tak zlije, že na zápas pak nedojde. Ale naštěstí Jose Luis Chilavert připravený je a záda kamarádovi kryje. Jo, ti dva jsou opravdoví kamarádi. Mají se ze srdce rádi. A kdyby ještě babu měli, tak by se i o nic podělili. Já to zapomeň. A ta naše obrana. Neprostupná zábrana. Jakmile brání Kasík, Puclík nebo Pujol, tak to stěží dostaneme gól. Samozřejmě tato situace párkrát nastala, ale chyba těch borců to rozhodně nebyla. Spíš nějaká líná lemra z útoku se nevrátila, nebo balón jen tak ztratila a tím pádem průser způsobila. Jo, ti borci, ti prostě ví jak hrát. Třeba takovej Puclík, ten nemusí ani běhat. Kasík, ten si bránění zas tak užívá, že do útoku se ani nedívá. A jestli někdy někdo našemu Pujolovi kličku udělal, tak to bylo leda tím, že se nám hoch výjimečně večír pěkně namrdal. Ještě Kučík a Hošlík nám párkrát v obraně pomáhali. Několik chlapů vždycky pokopali, ale pak jsme je zase dlouho neviděli. Asi se dostatečně uspokojili. A ti naši záložníci, no to jsou taky šikovní kluci. Jeden je sice starší jak můj děda, ale ta střela jeho, no to je prda. A vzít mu balón, no tak to je kurva věda. Další, ho někak z dálky, z pralesa k nám přišel, ale do základní sestavy se hnedka vešel. A co zápas, tak to do Vingla věšel. Zaplať pán Bůh, že do Čížovek nešel. Taky tam s nima hraje nějaký bašňák. Jak říká Pažou, ten spartianský bourák. To nebyl čurát, jo? Pokračuj. Od té doby, co se přestal našich slávistů bát, tak začal taky suprově hrát. Dokonce i skóro. V žádným týmu nesmí chybět nějaký ten bojovník. Toto vždycky zastával Pepe Trávník. Pepa se vždy ze srdce rval. Pořádně bojoval, ze soupeřem se i hecoval. Až mu v Jabloňanech nějaký šmejt si rozškrábal. Pak se Pepík ještě jednou zranil a už na utkání nedorazil. Ale ti naši útočníci, to jsou taky uličníci. Když tu jejich hru občas vnímáte, tak někdy zcela váháte, zda na fotbal se vůbec díváte. Jelikož, jakmile na hřiště vlítne Begby, tak to vypadá, že se hraje rugby. Kapr, ten asi zase kolem protihráčů tančí balet, aby mu náhodou na nožičce nezlomili nehet. A chudák Mirda. Ten asi na hokejové hřiště vlezl. Ale nůž v bruslí mu opět slezl. A už se zase po prdeli svezl. Ale když tito borci své síly spojí a Kapr s Mirdem zrovna z Begbyho slovně nemrdají, tak pak se na hřišti věci dějí. Begby nějaké ten balón vybojuje,
Kapr ho párkrát dobře rozehraje a Mirda většinou pak zaskóruje. A to ještě kdyby s něma hrál Sumec a Kanec. To by byl teprv tanec. Totální sekec mazec blázinec. Pro soupeře absolutní konec. Jo, s pentakářskýma borcama by chtěl prostě každý hrát. Protože všechny baví vyhrávat. Ale my nepřijmeme někoho jen tak. Každý si to musí pořádně odmakat. A že prý, vole. Že prý do týmu přišel nějaký šmeral. Kurva, kdo ho tam vůbec vzal? To je Mourinho, ho vyžádal. A šmerale, ty vole, ty jestli nebudeš pořádně makat a zejména Mirdovi do šanci nahrávat, tak se budeš, vole, velice rychle zpátky pakovat. A ani se nepokoušej Jose Mourinha Nečasa nasrat, vole. Jo, jinak ty budeš taky zpátky pakovat, vole. A taky musíš umět s mírou chlastat. Tak nečum a už ho trénovat. O, Pentako Boskovice, už se těšíme na úspěchy v dalším roce. Vždyť jsme přece nejlepší mančaft v republice. Míra, to byla hlavní část. S Mírem domluvili, že každý takže to byl hlavní program. Teď budeme takový ten doplněk, ale já to teda nevím z hlavy, takže si musím říct